Ahoj, vítejte pod lupou, já jsem Káča a miluju skincare a dekorativku. Dneska jsem tady se skincare videem, nejsem namalovaná, to znamená, že budem něco zkoušet na obličeji. A ano, bude se jednat o video o ultrazvukové špachtli. Já jsem dostávala na ultrazvukovou špachtli spoustu dotazů, takže jsem se rozhodla, že na ní natočím video. Dopředu bych ale chtěla říct, že mám vyzkoušenou pouze tuhle jednu a to je špachtle z AliExpressu. Vybrala jsem si špachtli z AliExpressu, protože jsem na ní četla spoustu kladných recenzí a ptala jsem se pár kosmetiček, jestli je nějaký velký rozdíl mezi špachtlí, která stojí desítky tisíc nebo tisíce, a prodává se do salonu a mezi prostě obyčejnou špachtlí z AliExpressu. Ten rozdíl v ní samozřejmě je, ovšem minimální, a špachtli na doma, kterou nepoužíváte profesionálně, tak podle mě bohatě stačí takováhle kráska z AliExpressu. Na rovinu musím říct, že ta špachtle je nádherná, nikdy bych nevěřila, že něco takového koupím za, já nevím, 400, 5 kilo z AliExpressu, včetně express dopravy. Pojďme si představit tu moji, kterou jsem si pořídila na AliExpressu. Nazývá se tuším Seekane, já vám hodím zase link dolů do infoboxu. Má plastový černý tělo, ale vypadá opravdu hodně luxusně. Jinak má tady ty dva kovový pásky, který je nutný držet, pokud čistíte pleť nebo zapracováváte séra, abyste uzavřeli okruh mezi tou špachtlí a vámi. Potom má pod tímhle víčkem klasickou kovovou hlavici, kterou právě čistíte pleť a zároveň zapracováváte séra. Obsahuje tři režimy. Ty dražší mají těch režimů trošku víc. Mně by stačil bohatě jeden, a to ten čistící, ale to je fuk. Obsahuje teda takový to hlavní switch on, switch off tlačítko a dále obsahuje tři módy. První je cleansing, to znamená, to je mód, kterým právě čistíte tu pleť. Potom moisturizing, což je zapracovávání sér do pleti, a potom lifting. A lifting má v podstatě fungovat tak, že prokrvuje tu pleť a právě tou masáží, tím ultrazvukem vám pomáhá rozkmitat svaly a mělo by to fungovat právě tak, že vám to začne liftovat ten obličej při pravidelném používání. Pojďme si teď společně říct, jak ultrazvuková špachtle funguje, a začneme asi tím nejdůležitějším módem, a to je cleansing. Ultrazvuková špachtle funguje na principu velice jemných vysokofrekvenčních vibrací, které jsou generované s rychlostí cca 25 000 pulzů za vteřinu. Tyto vibrace se přenášejí prostřednictvím hrotu špachtle na mazové žlázy, které účinně hloubkově čistí, zbavuje je nečistot. Ultrazvukové vlnění působí na buňky povrchových vrstev kůže, ve kterých aktivuje metabolismus, tím dochází k lepšímu využití kyslíku v buňce, zlepšení mikrocirkulace ve škáře a k odvodu odpadních látek, čímž viditelně projasní pleť. Špachtle účinně odstraňuje odumřelé buňky z pleti, čili provádíme i peeling. A pohybem špachtle se provádí současně i mikromasáž, která účinně regeneruje pokožku, a již po prvním ošetření vidíte, že pleť je jasnější a vypnutá díky aktivaci kolagenových a elastických vláken. Co se týká čištění ultrazvukovou špachtlí, je důležitý vědět, že na tu špachtli se nesmí tlačit. To čištění nefunguje tak, že pokud máte nějaký pupínky a černé tečky, tak je pomocí té hlavice vyrejete z toho obličeje ven. Funguje to právě na principu těch mikrovln, který tou masáží a tím vlněním uvolní ty nečistoty a dostávají je na povrch pleti, a vy je pomocí té špachtle odstraníte. Takže určitě důležitý vědět, nesmíte na tu špachtli tlačit. Co se stane, když na ní budete tlačit? Je to podobné jako manuální čištění pleti, pokud to děláte neodborně a tak řekněme agresivně. Můžete si pomačkat tu mazovou žlázku, která je v pleti, ona praskne uvnitř pleti a ten obsah toho póru se uvolní tam. Následně vznikají podkožní boláky, které nejenom že strašně bolej, ale i se dlouho hojej. Je to nepříjemný a je to zbytečný. Důležitý je používat tu špachtli šetrně,
pravidelně a dlouhodobě. To znamená, že pokud nevidíte ty výsledky hned po prvním použití, neudělali jste nic špatně. Naopak, je důležitý být šetrný a dělat to pravidelně, aby se postupně ty pory uvolňovaly, dostávaly na povrch té pleti a dřív nebo později se ty výsledky určitě dostaví. Špachtly používáme vždycky na vlhkou pleť. Můžete k tomu použít obyčejnou kohoutkovou vodu, termální vodu nebo jakoukoliv třeba květinovou vodu, ale rozhodně vždycky na vlhkou pleť. Ideální je čistit po sekcích a tedy i vlhčit po sekcích. To znamená, začínám levou tváří, navlhčím si levou tvář, vyčistím, pokračuju pravou tváří, navlhčím pravou, vyčistím a podobně. Jak už jsem říkala, tak špachtle nemusí určitě fungovat hned po prvním použití. Je lepší tu špachtli používat například po vaně, protože je lepší, když je ten obličej svým způsobem napařený. Napařování obličeje ale není pro pleť vůbec nic dobrýho, protože pokud máte třeba problém s praskání žilek, tak napařování hodně způsobuje praskání žilek v obličeji. Takže já bych určitě jako cíleně nenapařovala, ale dala bych si třeba teplou vanu a vyčistila pleť potom. Funguje to trošku líp, ale není to potřeba. Když budete čistit pravidelně, určitě můžete i prostě večer bez vany, bez napařování vyčistit pleť. Co se týká čištění, tak s tou špachtlí jsme vždycky v pohybu, to znamená, nezůstáváme na jednom místě. Pokud máte třeba kolem nosu někde víc nějaký ucpaný por, je lepší se tam několikrát vracet a třeba si i trošičku pomoct hranou té špachtle, ale určitě ne, že zůstanu na jednom místě a budu na něj tlačit, dokud se ten por neuvolní. Ta špachtle by opravdu měla být pořád v pohybu. A co se týká čištění, pokud byste prováděli čištění na někom jiném, jak už jsem říkala, pokud čistíte sobě pleť, je důležitý držet ty kovové destičky, abyste uzavřeli okruh mezi váma a tou špachtlí. Pokud byste ale čistili někomu dalšímu pleť, někomu třetímu, je důležitý se tou druhou rukou dotknout ještě jeho vlastně holí kůže. To znamená, budete čistit třeba tady a držet ho tady, abyste uzavřeli ten okruh mezi váma. Čistit pleť si můžete tou špachtlí v podstatě kdykoliv, ale i přesto, že se na tu špachtli nějak netlačí, tak samozřejmě na tom obličeji zůstává po vyčištění určitý začervenání, takže to asi není úplně nejvhodnější čistit si pleť ráno, než půjdete do práce, ale úplně ideální je to teda večer po tom, co si pleť odlíčíte a vyčistíte. Po tom čištění je fajn dát na ten obličej buď nějakou hydratační masku, sklidňující masku nebo i nějaký třeba sklidňující sérum s pantenolem a dopřát té pleti určitou výživu a sklidnění. Je důležitý vědět, že čištění špachtlí je neinvazivní metoda a právě z toho důvodu nemusí být ty výsledky vidět hned po prvním použití, ale zároveň pokud trpíte na aknózní problematickou pleť, tak tohle není plnohodnotná náhrada za vaši péči o pleť. Pokud trpíte na akné a na nějakou problematickou pleť, tak je důležitý kombinovat účinný aktivní látky právě s touhle špachtlí. To znamená, ano, můžete si pleť čistit, to je v pořádku, ale zároveň by vaše rutina měla obsahovat různý aktivní látky, které budou regulovat tvorbu mazu, regulovat tvorbu právě toho akné a třeba snižovat zánět, hydratovat pleť, aby nebyla dehydratovaná a podobně. Pokud trpíte na aknózní, mastnou, problematickou pleť, hodím vám se link, protože jsem na tuto téma dělala video. Jinak, co se týká účinků ultrazvukové špachtle, ta, která viditelně zjemňuje pory, zjemňuje vrásky a zvyšuje pružnost a takovou elasticitu pokožky a určitě je špachtle vhodná na všechny typy pleti, včetně citlivé. Pokud s tou špachtlí budete pracovat tak, jak se má, tak určitě i citlivá pleť z ní může benefitovat. Jinak, co je teda důležitý ještě zmínit, takže ultrazvuková špachtle by se neměla používat během těhotenství a neměla by se používat na krk kvůli štítný žláze. Pojďme mrknout ještě na další dva módy, který špachtle nabízí, a to je moisturizing a lifting. Co se týká zapracování sér, ultrazvuk mikronizuje aktivní látku a transportuje ji do kůže. Díky osmotickému jevu, který se aktivuje střídavým stlačováním a rozpínáním mezibuněčné tekutiny, se dosahuje i výrazné hydratace pleti. Mikromasážní účinek toho ultrazvuku zlepšuje mikrocirkulaci, zvyšuje přísun kyslíku, stimuluje syntézu kolagenu a elastinu. A zároveň tedy umožňuje kosmetickým sérum propracovat se k hlubším vrstvám pokožky.
Já jsem se snažila nasbírat co nejvíc dostupných informací o tom, jaký je v podstatě rozdíl mezi moisturizing a lifting módem. Někde jsem se dozvěděla, že v podstatě moisturizing se dává na hodně, hodně navlhčenou pleť tím sérem. Nefunguje to ani jeden z těch dvou módů na pleť, když si na ní dáte olejíček. Je opravdu potřeba, aby to sérum bylo na bázi vody, ať už teda úplně tekutý, anebo gelový. To gelovější je trošku lepší, protože díl zůstane na té pleti a hned se tak nevsákne. Ale takže ten moisturizing by měl být v podstatě tak, že vy si na tu tvář nanesete větší množství séra a začnete ho zapracovávat s tím, že zase pracujete po sekcích, aby to sérum zůstalo na té pleti, než se dostanete k tomu zapracování. A údajně lifting by měl fungovat tak, že potom, co to sérum zapracujete, tak okamžitě pokračujete tím módem lifting, ale já jsem to zkoušela a samozřejmě to nefunguje, protože ve chvíli, kdy se to sérum zapracuje do pleti a už není ta pleť úplně vlhká, tak ta špachtle strašně dře po tom obličeji. Takže jsem zjišťovala dál a upřímně nevím. Myslím si, že to funguje na tom principu, že moisturizing používáte s hydratačním sérem a lifting používáte s nějakým sérem, který obsahuje kolagen, elastin, anebo klidně s hydratačním taky. V podstatě ten rozdíl je cítit v tom, že ten lifting malinko míň vibruje než ten moisturizing mod, nebo respektive je to vibrování trošku jiný, ale asi to bude fungovat stejně. Prostě dám si hydratační sérum, zapracuju tím módem moisturizing, hodím si nějaký třeba kolagenový sérum a zapracuju tím módem lifting. Co se týká toho zapracování, je to fajn, protože opravdu vy si dáte větší vrstvu toho séra, zapracujete a strašně rychle to sérum zmizí v pleti, aniž by něco zůstávalo na té hlavici. Takže ano, fyzicky vidím, že se mi to sérum i v té jakoby vysoký, i v tom vyšším množství zapracovalo rychle do pleti. No, z dlouhodobého hlediska to vyzkoušený nemám, jestli bych jako měla pocit, že se mi dostane to hydratační sérum hloubš a víc mě jako hydratuje zevnitř, nevím. Nedokážu to posoudit, ani teda ten lifting. Trošku si myslím, že to je jako blbost, samozřejmě může fungovat nějaký třeba i placebo efekt, může to fungovat, netvrdím, že ne, ale pro mě a asi i pro všechny ostatní je nejdůležitější prostě ten mod toho čištění. Tak, já jsem se byla odlíčit, vyčistit si pleť a připravila jsem si vodu do rozprašovače od Purity Vision od heřmánkový vody a teďka si společně ukážeme, jak se pleť pomocí špachtle čistí. Budeme teda pracovat po sekcích, já začnu levou tváří, nejdřív si ji pořádně navlhčím, asi by stačilo jenom trošku, někdo pracuje pomocí tamponku navlhčenýho, já mám radši, když je ta pleť navlhčená víc. Zapneme teda podržením toho switch on, jednou stisknu na cleansing mode a chytím to teda tak, abych držela ze strany ty pásky kovový. A začnu čistit tak, že přiložím špachtly a pomalu a jemně pojedu směrem k uchu. Tak můžu navlhčit ještě jednou a ještě jednou vyčistíme. Pokračujeme další sekcí a takhle udělám celý obličej, až se dostaneme k nosu, který je asi pro všechny vždycky takovej nejdůležitější. Tak a jdeme na nos. Nos je takovej bachrlatej vždycky, takže se musí opravdu opatrně. Já vždycky začínám takhle. Ze strany. Klidně si pomůžu právě rohem té špachtle.
abych dobře vyčistila tady tu hranu toho nosu. Jsem na druhé straně. Tak. A opatrně tu špičku. Tak, pomocí toho tlačítka, kterým jsme zapínali, opět podržíme a vypneme ten mod nebo celkově tu špachtli. A tady se můžete podívat, kolik jsem toho vyčistila z toho obličeje. Nejvíc toho jde vždycky z brady a z nosu, co se týká pórů na tvářích tak a na čele, tak v podstatě ty mám čistý díky rutině, kterou mám. Ale co se týká brady a nosu, tak ten se mi sem tam ucpává. Co se týká čištění té špachtle, tak já vždycky vezmu nějaký ubrousek, stáhnu ty nečistoty z toho, nebo to lehce umyju pod tekoucí vodou, ale nesmí se vám dostat ta voda na tu špachtli. A potom použiju od značky Softasept alkoholový roztok k přímému použití k dezinfekci kůže. Já tenhle roztok miluju, protože nějak extra neštípe, i třeba při právě použití na kůži. A nastříkám na obě strany té špachtle a opět nějakým čistým ubrouskem očistím. A takhle ji dezinfikuju vždycky po každém použití. Tak, jak můžete vidět, tak trošku začervenaný obličej mám. Ono to většinou zmizí tak do hodiny dvou, někdy, ale to zabere i třeba celou noc a ráno je ta pleť potom opravdu nádherná. Já bych vám ještě chtěla ukázat ten mod moisturizing, to znamená zapracování nějakého séra. Mně se nejvíc osvědčilo na zapracovávání gelový sérum a asi úplně nejlepší je esence od značky Cosrx Advanced Snail Mucin Power Essence, a což je esence, kterou úplně zbožňuju, a kdybyste chtěli bližší informace o ní, tak jsem natočila oblíbený produkty, link hodím tu a tam se o té esenci víc zmiňuju. Takže dáme jednu pumpičku, nebo dvě, budeme opět pracovat po sekcích, takže já ji nanesu takhle na pleť. Tak, vezmu špachtli, opět teda zapnu. Dvakrát stisknu na moisturizing a tentokrát teda nepoužívám tu špachtli takhle, v tom vlastně směru, kdy jsme čistili, ale otočím ji a zapracovávám vlastně tímhle pohybem jakoby ven. Pomalinku, nikam nespěchám a pomalu pomocí vlastně těch kmitočtů nebo toho vibrování tak vmasírováváme tu esenci do pleti. Tak a poté, co máme zapracováno špachtli, opět vypínáme dlouhým stisknutím tlačítka switch on, switch off. Hotovo. Tak já opět otřu tu hlavici, opět vydezinfikuju. Tak a máme hotovo. Co se týká nějaký následní péče, já úplně nejradši používám Foreo UFO 2, což je přístroj, který umožňuje pomocí jejich masek zapracovat plátínkovou masku do pleti během 2 minut. To znamená, zkrátí vám čekání ze 20 na 2 minuty. Je to strašně příjemný a fakt takový relaxační zážitek a já to úplně miluju. Takže teďko vám ještě ukážu, jak já používám Foreo UFO 2 a pokud byste měli zájem, určitě mi napište do komentářů a uděláme nějaký samostatný video na Foreo UFO 2. Tak a teďko budu pokračovat svojí klasickou rutinou, nanesu ještě nějaký sérum a nějaký sklidňující krém a mám hotovo. Já ještě teda ráda používám noční sklidňující masky, například od Apieu Medica Society Sleeping Mask nebo od Unique Propolis Vitamin Sleeping Mask a nebo je i skvělá od Cosrx
Rice Overnight Spa Mask, nebo tak nějak se jmenuje. Já vám zase hodím všechny informace dolů do infoboxu a určitě ho vám hodím i fotky sem. Tak jo, pojďme si tu špachtli ještě v rychlosti zhodnotit. Špachtle mi dorazila v takovýhle obyčejný krabici, dorazila teda z AliExpressu s express poplatkem ze Španělska za tuším 5 pracovních dní. V téhle teda krabici je klasický takovýhle ten plastový obal, ve kterém teda byla ta špachtle v takovýhle jako folii. A obsahuje teda ještě nabíječku s tím, že já už jsem tu špachtli použila, ty brďo, já bych řekla, tak 12krát, 10krát, něco takového. A ještě jsem ji nenabíjela, což teda čumím a je to dobrý. Co se týká fungování té špachtle, nemám pocit, že bych prostě používala nějaký krám z AliExpressu. Na rovinu musím říct, že ta špachtle je skvělá, funguje, já jsem šťastná, že ji doma mám, jsem ráda, že nemusím teďko tady rychle někde chodit ke kosmetičce, ještě smalím, je to pro mě dost obtížný, takže si tu pleť můžu takhle sama vyčistit doma. Je horší než nějaký špachtle, který stojí tisíce a jsou v salonu, nedokážu posoudit. Mně špachtle za 300-400 prostě bohatě stačí. Pleť vyčistí, já mám ráno tu pleť fakt moc hezkou, stažený pory, projasněnou, nemám nikde žádný pupínky, za mě super. A jak to bude fungovat s vyloženě aknózní pletí, asi to nebude tak jednoduchý jako u mě, když já mám sem tam někde něco malinkýho, ale pokud tomu dáte čas, budete trpěliví, budete šetrný, tak si myslím, že rozhodně nešlápnete vedle. A v kombinaci teda s nějakýma aktivníma látkama a celkovou tou rutinou, tou péčí, to za mě musí být prostě jednoznačně super. Tak jo, to by bylo ode mě všechno. Určitě mi do komentářů dejte vědět, jestli špachtli používáte, jakou máte, jak se vám osvědčila. Pokud jste video dokoukali až do konce, budu moc ráda za like. Určitě nezapomeňte odebírat můj kanál a zapnout si zvoneček, ať vám neuteče žádný další video. A my se uvidíme, jak vždycky, zase někdy příště. Mějte se krásně. Čau.